té dnešní přednášce se chci s váma bavit o těchto organelách, které jsou tady na té fotce z konfokálního mikroskopu. Jsou to mitochondrie a vždycky se u každé přednášky, kde se bavím o mitochondriích, protože je to velká část nebo největší část mé jako výzkumné práce, se týká mitochondrií, tak u každé té přednášky se snažím ukázat nějaký takovýhle podobný obrázek, protože většina těch obrázků, se kterými se setkáte v učebnicích, tak vypadá trošinku jinak. Jsou to nějaké takovéhle jako průřezy, k těm se ještě dostaneme, jo? Nebo jsou to takové ty fazolky, které mají nějakou vnitřní strukturu. Chtěl jsem vám ukázat, jak vypadají mitochondrie v celkem jako běžné savčí buňce. Tohle je myší myoblast, takže nezralá svalová buňka, z té by potom vzniklo svalové vlákno. A to, co vidíte zeleně, jsou teda mitochondrie, které jsou nabarvené nějakým barvivem, které specificky jde do mitochondrií. A to, co nevidíte, je celý zbytek buňky. A samozřejmě to oválné, co tam je takové černé, tak tam by bylo jádro, akorát samozřejmě v jádře nejsou žádné mitochondrie, tak je tam prostě černo. A to, že to je docela takový jako hezky čistý obrázek, to je daný tím, že to je z konfokálního mikroskopu, který dokáže v podstatě opticky vyříznout jenom jednu plochu, jednu část té buňky, která je relativně jako tlustá, on si vyřízne jenom jednu tu plochu a tu zvýrazní, proto je takový hezký a není to zašuměný, jako u některých jiných třeba fluorescenčních mikroskopů by bylo. Takže když mluvíme o mitochondriích, vypadají nějak takhle, jsou to také dlouhé tubuly, vlákna, které jsou propojená do takového retikula, do takové sítě, jo? Takže když se bavíme o endoplazmatickém retikulu, jako nějaké soustavě cisteren, a váčků a tubulů a tak podobně, tak v podstatě mitochondrie jsou něco podobného. Jo? Takže samozřejmě může se stát, v určitých situacích ty buňky dokážou tady tohle retikulum nechat rozpadnout na kousky a vzniknou z toho ty fazolky, ale to není úplně častý stav, většinou to v těch buňkách vypadá nějak takhle. A když už jsem mluvil o těch průřezech, tak vy uvidíte, nebo už jste viděli elektronogramy, čili tohle je vlastně jakoby průřez mitochondrií v elektronovém mikroskopu. Má to nějakou vnitřní strukturu, o které teďka se budeme bavit. A to, co možná jste neviděli nebo neuvidíte, je 3D rekonstrukce tady těch elektronogramů, čili tohle je v podstatě elektronová tomografie mitochondrií. A na té z vaší strany, na té levé straně, je v podstatě jakoby celá ta mitochondrie, jako představte si průřez, a jsou tam nějaké ty dvě membrány, o kterých se teďka budeme bavit, a na té z vašeho pohledu pravé straně jsou vybrané nějaké krysty, řekneme si, většina z vás ví, co to jsou, ale řekneme si ještě o tom detailně, jaké různé tvary těch kryst v té mitochondrii můžou být. Takže v podstatě oni si jenom vybrali několik z nich a ty zvýraznili, aby bylo vidět, že ta morfologie těch kryst může být všelijaká. Tak tohle je jenom takový jako krátký obrázkový morfologický úvod do toho, že mitochondrie možná vypadají trošku jinak, než si obvykle kreslíme. Tak. Tématem dnešní přednášky jsou mitochondrie a na začátku si řekneme něco o jejich struktuře, o jejich složení, protože to bude docela zásadní pro některé metabolické dráhy, kterým se začneme věnovat v podstatě hned už zítra a které probíhají v mitochondriích, a to, že probíhají v mitochondriích v konkrétních částech mitochondrií, má jako důležitý funkční význam. Takže na začátku si řekneme, z čeho se mitochondrie skládají, jak vypadají. A ve druhé části přednášky si řekneme něco o tom, jak mitochondrie vznikly, o původu mitochondrií, nebo aspoň o těch hlavních teoriích, proč a jak mitochondrie vznikly. A úplně na konci si řekneme něco o onemocněních, které jsou spojeny s poruchami mitochondrií. To je relativně nové téma, ale čím dál významnější. Takže to je plán pro tuhletu hodinu. Tak. Mitochondrie, už se vám, nebo pořád ještě vidíte před sebou obrázek a víte, že mitochondrie jsou organely, které se liší od, skoro bych řekl, většiny jiných organel, ale samozřejmě otázka, co je přesně většina, tím, že mají dvě membrány, že jsou obaleny, nebo že prostě je tvoří dvě membrány. Je to vnější mitochondriální membrána a vnitřní mitochondriální membrána. To asi není pro nikoho nějaké jako veliké překvapení. A není asi velké překvapení, a zase vidíte to na tom elektronovém tomogramu na té prezentaci,
že ta vnitřní mitochondriální membrána je složena do takových záhybů, kterým se říká krysty. A ty krysty, jak uvidíme posléze, hrají docela jako zásadní roli a mají nějaké zásadní jako strukturální aspekty. Než se dostaneme dovnitř do těch mitochondriálních membrán a složení a tak podobně, tak si jenom řekněme ty zhruba rozměry, abyste měli představu, jak velké mitochondrie jsou. Tohle to znova opakuje v podstatě průřez mitochondrií. Jo? Je to prostě, když bychom vzali to ten velký tubulus nebo to retikulum a fikli ho takhle příčně, tak takhle nějak by vypadal ten průřez. Ten průměr mitochondrií se pohybuje někde kolem půl mikrometru do jednoho mikrometru. No, 0,5 až 1 mikrometr zhruba. Ta šířka membrán je podobná jako u jakýchkoliv jiných membrán biologických. Věděli byste zhruba, jak tlustá je taková biologická membrána? 7 nanometrů, 8 nanometrů, 9 nanometrů, 7 až 9 nanometrů se většinou udává. Jo, takže klidně můžeme dát něco jako 8 nanometrů. Je šířka té membrány, tloušťka. A mezi těmi dvěma membránami se vytvoří prostor. Nebo prostě ty membrány na sebe naléhají, ta vnitřní naléhá na tu vnitřní, na tu vnější. A mezi nimi se vytvoří prostor, který má asi 20 nanometrů. Takže je to opravdu jako velmi uzoučký prostor. Tady v tomhletom místě zhruba 20 nanometrů. Že jsou to v podstatě dvě až tři tloušťky těch membrán. Jo? Takže jenom si představte, že to... Jo? Proč to takhle zdůrazňuju je, že někdy schematicky vidíte nakreslené ty mitochondrie jako nějak takhle. Budu je taky tak občas kreslit, abych jako rychle nakreslil mitochondrie, jo, ale jenom si uvědomte, že oni doopravdy ty membrány mezi sebou zase tolik prostoru nemají. Jo. Ty membrány od sebe oddělují nějaké kompartmenty, nějaké části, které spolu ne vždycky úplně dobře komunikují. Ta vnější membrána samozřejmě odděluje tu celou mitochondrii od cytozolu, takže tady by byl samozřejmě cytozol. O tom složení cytozolu, cytoplazmy jsme si říkali v té přednášce o složení intracelulární tekutiny, spousta proteinů a tak dále. Je to takový jako sulc trošku, nebo takový jako bílek, jo, je to docela husté. Mezi tou vnější mitochondriální membránou a vnitřní mitochondriální membránou je mezimembránový prostor. A já jsem vám řekl, že tam, kde na sebe ty membrány naléhají, takže tam je prostor asi, nebo že ta tloušťka toho prostoru je asi 20 nanometrů. Ale to, co je docela důležité, myslím si uvědomit, je, že většina toho mezimembránového prostoru, kterém budeme se bavit, že tam probíhají nějaké děje a tak podobně, tak většina toho mezimembránového prostoru je doopravdy jako v té vnitřní části těch kryst. Jestli to dává smysl. Jo? Takže nepředstavujte si, i když zase budeme to tak občas jako rychle kreslit, že většina toho mezimembránového prostoru je někde tady. Není to tak. Většina mezimembránového prostoru je vevnitř v té krystě. Jo? Já vím, že to tak jakoby je to srozumitelný, že to je mezimembránový prostor, i když je to jakoby mezi dvěma vnitřníma membránama. Jo? Ale je to na té vnější části té vnitřní mitochondriální membrány, takže je to mezimembránový prostor. Jo, rozumíme si? Super. Jo, takže ten mezimembránový prostor ve výsledku je vlastně docela jako veliký, protože je uvnitř těch jednotlivých kryst, který, jak vidíte, je tam spousta, zase v závislosti na to, v jakém stavu ta mitochondrie nebo v jakém typu buňky je, ale obvykle je jich tam velké množství, takže i toho mezimembránového prostoru je docela hodně. A o těch krystách ještě budu mluvit za chviličku, ale to, co je taky docela klíčové, je, že u většiny těch kryst, ne u všech, ale u většiny, je v podstatě docela dlouhá cesta, než se dostanete tady z toho vrcholu té krysty k té vnější mitochondriální membráně. A tohle to umožňuje, a zase ještě to budeme zmiňovat potom jako v těch nějakých těch metabolických trav, pro které je to významné, to umožňuje to, aby se v tom mezimembránovém prostoru
udržoval nějaký jako specifické složení. Se budeme bavit o dýchacím řetězci, řekneme si, že se tam pumpují nějaké protony. A velmi častá otázka je od studentů, od studujících, je, jak to, že ty protony neutečou pryč? Jo? Jak to, že tam drží? No, drží proto, že oni se produkují někde tady, oni se pumpují někde tady a byla by to jako velmi dlouhá cesta, aby se mohli dostat ven z té mitochondrie. A proto se tam udržuje to prostředí a není potřeba, vzpomeňte si, difuze. Zapomeňme na difuzi, jo, v buňce v podstatě neprobíhá, všechno probíhá na velmi malých, na velmi malých prostorových jako rozměrech, tak tady taky, jo, čili tady v tom, na tom dně, řekněme, té kresty se udržuje pořád jako stejné prostředí. Bezva. Ten hlavní funkční, jo, a ještě ten poslední kompartment, o kterém jsme si neřekli, je to, co je tedy obaleno tou vnitřní mitochondriální membránou, a to je samozřejmě matrix. Jo, takže zeleně je matrix mitochondriální. Ta vnější a vnitřní mitochondriální membrána se liší nejenom v tom, že jedna je hladká a druhá je teda poskládaná do těch záhybů, tak ten druhý zásadní funkční rozdíl je v tom, že ta vnější mitochondriální membrána je velice propustná pro velkou většinu látek. Obsahuje kanály, které se jmenují poríny. A ty poríny propouští velkou většinu nízkomolekulárních látek, takže ne proteiny, proteiny neprojdou, ale většina nízkomolekulárních látek, to znamená živin, substrátů, jontů a tak podobně, vody, volně prochází tou vnější mitochondriální membránou. Jo? Takže ta tady v tomhle netvoří žádnou jako bariéru pro nízkomolekulární látky, tvoří bariéru pro vysokomolekulární látky, pro proteiny zejména, a řekneme si, jak se proteiny dostávají do mitochondrie za chviličku, ale vnější membrána v podstatě volně propustná. Naopak ta vnitřní mitochondriální membrána je extrémně nepropustná. V podstatě jí prochází jenom věci, pro které je tam specifický přenašeč. Jo? Že jenom ty látky, které mají specifický přenašeč, projdou skrze vnitřní mitochondriální membránu, na rozdíl té vnější, kde projde prostě plus minus všechno. Jo? Těch přenašečů ve vnitřní mitochondriální membráně je zhruba jenom 50. Takže by se dalo říct, že plus minus, ono je to teda o trochu víc, ale plus minus 50 typů látek projde vnitřní mitochondriální membránou tam a zpět a to je všechno. Nic další prostě neprojde. Jo, takže vstup do matrix mitochondrie je extrémně kontrolovaný, jo, a není možné úplně jednoduše si vyměňovat metabolity z toho vnějšího prostoru, ať už teda z cytozolu nebo z membránového prostoru, s matrix mitochondrie. To potom uvidíme u různých metabolických drah, že se museli vyvinout často docela sofistikované transportní systémy, jak dostat do mitochondrie něco, co tam potřebujeme dostat, když to ono nemá třeba svůj vlastní přenašeč, tak se musí nějakou oklikou vymyslet, jak to tam dostat. Jo? Takže vnější membrána velmi propustná, vnitřní membrána velmi nepropustná. Z čeho jsou ty membrány složeny? Podobně jako u všech ostatních biologických membrán jsou složeny z fosfolipidů, z něčeho dalšího, z proteinů, výborně. A tady tohle jsem chtěl, že to byl trošku možná šok, že jsem se na něco jako zeptal. Tady jsem totiž chtěl zdůraznit to, že většina biologických membrán se skládá opravdu z fosfolipidů a z proteinů v podstatě stejným dílem. Jo? Normální cytoplazmatická membrána se skládá asi z 50% fosfolipidů a asi z 50% proteinů. Jo? Takže taková ta klasická odpověď, z čeho jsou biologické membrány? No z fosfolipidů, jasně, ale ta druhá část té odpovědi je, že tam je vlastně velké množství proteinů, mnohem větší množství proteinů, než si asi většinou představujeme. Jo? Takže v normálních membránách je zhruba 50% proteinů a takovéhle podobné složení má i vnější mitochondriální membrána. To znamená, je tam zhruba 50% fosfolipidů a zhruba 50% proteinů.
A ty fosfolipidy jsou podobné fosfolipidy, jako najdeme třeba v cytoplazmatické membráně nebo v jiných typech membrán. To znamená zejména, vzpomene si někdo, jaké typické fosfolipidy najdeme v membránách? Fosfatidylcholín. Fosfatidylserín je většinou hodně minoritní, ale je tam, jasně. Ten druhý hlavní je většinou fosfatidyletanolamín. Jo, fosfatidyletanolamín a fosfatidylcholín jsou ty hlavní. Fosfatidylcholín a fosfatidyletanolamín jsou ty hlavní fosfolipidy, které jsou ve všech biologických membránách, takže to není nějaké jako velké překvapení. Čím se ale mitochondriální membrány liší od ostatních biologických membrán, je, že obsahují velice malé množství cholesterolu. Jo? Ostatní biologické membrány, zejména plazmatická membrána, obsahuje docela hodně cholesterolu. Ten cholesterol tam má zásadní funkční dopad. Co dělá cholesterol v membránách? Reguluje fluiditu, někdy zvyšuje, někdy snižuje, podle toho, jaká je situace a jaká je potřeba. Jo? Takže nějakým způsobem reguluje fluiditu. A kromě fluidity, což možná jste si neříkali, ale jenom to tak jako hodím do placu, kdyby se někdo pak třeba někdy v budoucnu zabýval membránami, tak ten cholesterol ještě vytváří takové jako speciální mikrodomény, takzvané jako lipid rafts, také mikrodomény v membránách, které pomáhají proteinům, aby se složily do správné struktury a udržovaly tu svoji správnou strukturu. Takže to není jenom o té fluiditě, ale cholesterol tam má ještě nějakou jako strukturní funkci nebo funkčně strukturní funkci v těch lipidových raftech. Nicméně mitochondriální membrány, a to obě dvě, obsahují velice nízoučké množství cholesterolu. Takže tím se docela zásadně liší. My to využíváme třeba ve výzkumu, protože umíme udělat specificky, když potřebujeme permeabilizovat buňky, tak uděláme specifické díry jenom do plazmatické membrány, aniž bychom udělali díry do té mitochondriální membrány. A právě na to využíváme to, že použijeme něco, co se váže na cholesterol. A protože v mitochondriálních membránách je velmi málo cholesterolu, tak nám to nepoškodí třeba tu mitochondriální membránu. Ale má to samozřejmě svoje i funkční dopady a metabolické dopady, protože ten cholesterol, když se s ním něco má dělat v mitochondrii, tak se tam musí nějak dostat a tak podobně. Ano. Ano, je to fosfolipidová dvojvrstva. Tady není nic jako exotického, je to normálně dvojvrstva. Jo. Jsou to dvě dvojvrstvy. Tohle je dvojvrstva a tohle je taky dvojvrstva. Mhm. Ano. Je nějaký rozdíl z hodně těch membrán? Hned se teď se k tomu dostávám. Jo? Takže ta vnější membrána se v podstatě podobá jakékoliv jiné membráně, kromě toho, že má málo cholesterolu. Ta vnitřní mitochondriální membrána se liší ještě v dalších aspektech. Jedním z nich je, že obsahuje ještě víc proteinů. Obsahuje zhruba 75% proteinů. Takže kdybyste jako chtěli být trochu vtipní, takže by se vás někdo zeptal, z čeho je složená vnitřní mitochondriální membrána, tak řeknete z proteinů. Protože opravdu většina té složky jsou proteiny. Jaké proteiny uvidíme hned zítra? Zejména komplexy dýchacího řetězce, jo, ale nejenom. Takže v jedné věci ta vnitřní mitochondriální membrána je jako dramaticky odlišná, obsahuje mnohem víc proteinů. Ta druhá věc, ten druhý aspekt, ve kterém vnitřní mitochondriální membrána se celkem zásadně liší, je, že obsahuje lipid, který se nachází v podstatě jenom ve vnitřní mitochondriální membráně, který se jmenuje kardiolipín. Kardiolipín. Ten kardiolipín je zvláštní, je to fosfolipid, a je to zvláštní fosfolipid v tom, jenom zvedněte ruku, jestli už jste slyšeli o kardiolipínu. Super. Tak v čem je zvláštní kardiolipín? Čím se liší od všech ostatních fosfolipidů? No, kardiolipín je zvláštní v tom, že to je v podstatě dvojitý fosfolipid. Že jsou to dva fosfolipidy navázané na společný glycerol. Nakreslím takovou jako schematický, jak by to mohlo vypadat.
Co jsem teď nakreslil za sloučeninu? Super, je to kyselina fosfatidová. Tohle je kyselina fosfatidová. Jo? Kdybych tady navázal cholín, tak to bude fosfatidyl cholín, etanolamin a tak podobně. Tohle je kyselina fosfatidová. No a teď si představte, že vezmete dvě molekuly kyseliny fosfatidové. A navážete je na jednu molekulu, jo, to je to samé, jenom zrcadlově, jo. A navážete je na molekulu glycerolu. Kyselina fosfatidová, jo, dvě mastné kyseliny, glycerol, fosfát. A vezmeme další molekulu glycerolu a takhle spojíme dohromady. Takže je to jakoby dvojfosfolipid. Super. Tenhle ten dvojfosfolipid je v docela vysoké koncentraci právě vnitřní mitochondriální membráně. Tvoří asi 20% všech lipidů té vnitřní mitochondriální membrány, takže docela hodně. A jeho funkční význam, zdá se, je ve dvou věcech. Za prvé zřejmě umožňuje, aby se ta vnitřní mitochondriální membrána takhle jako pěkně a docela ostře složila do těch kryst. Jo? Takže aby ty sklady, tam v těch ty ohyby, aby byly stabilní, tak kromě ještě jiných věcí, co řeknu za chvilku, tak vyžadují asi ten kardiolipín, který nějakým způsobem umožňuje té membráně se takhle hezky složit a nesfúzovat dohromady nebo prostě držet stabilně. Co se ukázalo potom později, je, že kardiolipín je taky velice významný pro funkci těch proteinů, které jsou vnitřní mitochondriální membráně. V podstatě my, když si ty proteiny, jako třeba komplexy dýchacího řetězce, vytáhneme z té membrány ven a pomocí nějakého detergentu je zbavíme těch lipidů, které jsou na ně nalepené, tak oni většinou přestanou fungovat, anebo přestanou fungovat tak dobře. Takže oni potřebují ty fosfolipidy a zejména kardiolipín, aby na ně byly nalepené, protože jim umožňují tu správnou funkci. Jo? Zřejmě teda tím, že nějak stabilizují tu správnou strukturu toho. Jo? Takže jednak to umožňuje ty sklady a jednak to má nějaký funkční dopad na proteiny, které v té vnitřní mitochondriální membráně jsou. Tak, to je kardiolipín. Proč se jmenuje kardiolipín? Poprvé byl izolován ze srdce. A proč zrovna ze srdce? Protože srdce obsahuje obrovské množství mitochondrií a tím pádem obrovské množství vnitřní mitochondriální membrány, takže to našli zrovna tam. Jo? Kdyby se podívali v kosti, tak by tam asi nenašli, protože tam zase tolik těch mitochondrií není. Tak. To jsou membrány. Budeme se ještě o nich zase funkčně bavit, zejména u dýchacího řetězce, protože jsou docela důležité. A skrz ty membrány jsme se teda dostali do matrix mitochondrie. A ta matrix mitochondrie podobně jako cytoplazma není nějaký vodný roztok, jo? Je to docela hustý gel a je to dokonce ještě mnohem hustší gel, než je ta cytoplazma. U té cytoplazmy, vzpomene si někdo, jak jsme si říkali, jaká je koncentrace proteinů asi? Říkali jsme si asi 100 gramů na litr. Jo? Asi 100 gramů proteinů na litr. Jo? Takže docela vysoká, 10% koncentrace. Koncentrace proteinů v matrix se odhaduje asi na 500 gramů na litr. 500 gramů proteinu na litr, takže 50% roztok proteinů je ta mitochondriální matrix. Jo? Tady zase vidíte, že nějaká jako šance, že by něco difundovalo z místa na místo, je prostě nulová. Jo? Nic difundovat nebude. Všechno se musí prostě stát ve velmi omezeném prostoru. Taky ono, když to tady vidíte, tady u téhle jako krásně funkční aktivované mitochondrie, pravděpodobně ze srdečního svalu, i když to nevím úplně jistě, tak si všimněte, že ten matrix tam v podstatě moc není. Jo? Ona v podstatě vyplňuje jenom ten prostor mezi těmi membránami, jo? A není tam nějak extrémně moc, protože kdyby ta vzdálenost byla větší, tak v podstatě je nemožný pro ty metabolity, aby se někam jako posunuli. Jo? Je to fakt jako extrémně husté prostředí. Tak. Ano. Není zdaleka tak husté, je to spíš se podobá té cytoplazmě.
Jo, takže jako taky je hustší, než by si člověk myslel, ale není to těch zhruba 500 gramů, je to zhruba z těch 100 zase. No. Takhle, ono, popravdě řečeno, přesně studovat koncentraci proteinů v mezimembránovém prostoru, kterýho je tam 0,0 nic, jako je složitý. Jo. Takže jsou taky nějaké odhady podle toho, jak se chovají věci v té mitochondrii. Jo. Nevíme to přesně. Jo. Ano, vidím ten dotaz. Cytozol je venku, mimo. Čili jo, jako cytozol je cytoplazma normálně buněčná. Jo. Mezimembránový prostor je mezi těma membrana. Tak. V Matrix je spousta proteinů, ve vnitřní mitochondriální membráně je spousta proteinů, i v konec konců v té vnější mitochondriální membráně je spousta proteinů. A odkud se ty proteiny berou? Možná víte, a někteří, že mitochondrie mají svoji vlastní DNA a mají svoje vlastní ribozomy, mají svůj vlastní proteosyntetický aparát a jsou schopny si syntetizovat proteiny. Jak si povíme ve druhé části přednášky, tak tohle má nějaké jako důvody a nějaké svoje implikace. Takže mitochondrie mají svůj vlastní cirkulární DNA, že to není možná moc vidět, ale jsou to kruhové molekuly DNA, jsou to kruhové chromozomy. A ta mitochondriální DNA, tedy, jak jsem říkal, kóduje proteiny v mitochondrii. Nicméně, ta mitochondriální DNA je maličká. Její délka u člověka je zhruba 16 000 bazí, 16 000 párů bazí. Což proti těm jako miliardám a miliardám párů bází, které máme v jaderném genomu, je zanedbatelné. Jako vidíme za chvilku, zanedbatelné to rozhodně není funkčně, ale je to strašně malinká molekula. Jo. Taky obsahuje tenhle ten mitochondriální chromozom, tahle mitochondriální DNA, obsahuje pouze 37 genů. A z těch ano. Ty mitochondrie obsahují více kopií toho jednoho mitochondriálního genomu. Jo? Takže není to tak, že by měli více chromozomů, tak jako máme v jádře. Jo? Ta mitochondriální DNA je jenom jakoby jedna, ale mitochondrie obvykle obsahují více kopií té jedné mitochondriální DNA. Ano. Ještě zkuste jednou. Není to slovo, které se úplně jako používá, ale je pravda. V některých efektech ano, protože obsahují jednak více kopií a dokonce ty kopie nemusí být úplně stejné vždycky v té mitochondrii, takže je pravda, že jako se můžou chovat, jako by byly polyploidní. Jo? Ale tady ta genetika funguje jinak. Jo? Tady prostě nemáme meiozu, tady nemáme rekombinaci a tak podobně. Jo? Jedné. To je ta jedna kruhová ta. Jo? Protože ty ostatní jsou kopie. Jo? To je, jako, byť teda ne vždycky úplně přesné kopie, jo? Ale jsou to prostě kopie. Takže mitochondriální DNA má 16 kilobází. Tak. 37 genů obsahuje, což je relativně maličko, proti těm 10 000 genů zase v jaderném genomu. A z těch 37 genů je jenom 13, možná 14 polypeptidových řetězců, proteinů. Čili z těch 37 genů, jo, se produkuje jenom 13, možná 14 polypeptidů. Proč je to možná 14? Ukázalo se relativně nedávno, že tam existuje nějaký alternativní přepis jednoho z těch genů a vzniká tam nějaký ještě jako další 14. peptid, jehož funkce není známá. Takže prostě někde najdete 14, ale obvykle najdete 13, že tam je 13 polypeptidů.
Co myslíte, že by mohly být ty ostatní geny? Já vím, že té molekulární genetiky jste třeba ještě neměli moc, anebo jste to měli ze střední školy, tak jenom tak zkouším, jestli, co by mohly být ty ostatní geny, co nekódují ty proteiny, ty peptidy? Regulační geny by to teoreticky mohly být, ale gen většinou znamená, že se teda něco z něho produkuje, ano? Výborně, je tam ribozomální RNA, protože jsme si řekli, že mitochondrie mají svoje vlastní ribozomy. Ribozomální RNA? Tam 22 tRNA, ale výborně, jasně. To je všechno, jo? Takže ten zbytek jsou molekuly RNA, ribozomální RNA a transferové RNA pro syntézu proteinu. Jo? Z těch 13 peptidů, proteinů, které jsou kódovány v mitochondriální DNA, jsou všechny součásti, hned za chvíličku, jsou to všechno podjednotky komplexu dýchacího řetězce. Jo? Takže respektive dýchacího řetězce a oxidativní fosforilace, uvidíme za chvilku. Čili všech těch 13 proteinů je potřeba pro dýchací řetězec a ATP syntázu. Jo? Žádné jiné proteiny z žádné jiné součásti mitochondrie nejsou kódovány v mitochondriální DNA. Čili z těch tisíců proteinů, které v mitochondriích nacházíme, všechny, kromě těch 13, jsou kódovány v jádře. Řeknu to ještě jednou a pak dám ten dotaz. Jo? Čili 99,9% nebo nějak tak to vyjde, všech proteinů, které v mitochondrii najdeme, jsou kódovány v jádře a jsou syntetizovány normálně v cytoplazmě, tak jako všechny ostatní proteiny, a teprve poté musí být importovány dovnitř do mitochondrie. Pouze těch 13 peptidů nebo proteinů, což jsou podjednotky dýchacího řetězce a ATP syntázy, jsou kódovány a syntetizovány přímo v mitochondrii na mitochondriálních ribosomech, které jsou odlišné od těch eukaryotických, od těch hlavních chromozomů, které máme jinde. Nejsou tam mikro, nebo aspoň zatím, co vím, ale myslím, že ne, protože ta DNA je tak maličká, že asi o ní víme už úplně všechno. Nejsou tam. Ta mitochondriální DNA i ten mitochondriální proteosyntetický aparát je výrazně odlišný od genomu nukleárního a od toho jako cytoplazmatického proteosyntetického aparátu. Někde se dočtete, vidím vás hned za chvíličku, někde se dočtete, že to je v podstatě jako bakteriální genom a že to je bakteriální proteosyntetický aparát. To není úplně pravda. Jo? On se podobá zhruba tak málo našemu jako jadernému genomu, jako se podobá bakteriálnímu genomu. Jo? Je to prostě svého druhu specifický genom a specifický proteosyntetický aparát, který má svoje podobnosti a svoje rozdílnosti od bakterií i od toho, co máme potom ve zbytku buňky. Nejsou tam introny. No. Tak, ještě nějaké dotazy? Pokud nejsou dotazy, ano. V Matrix. Mitochondriální Matrix. Bezva. Já ještě teda dořeknu jednu věc, kterou jsem tak jako trošku naznačil. Ty ohyby těch kryst jsou nestabilní. Je to prostě jako divná věc pro tu membránu zůstat tady v tomhle jako ostrém ohybu. Já už jsem říkal, že jedna z věcí, která tomu pomáhá, je kardiolipín, ale ta druhá věc, která tomu extrémně pomáhá, je, že tam jsou proteiny, že jsou tady vždycky v tom ohybu umístěné proteiny, které stabilizují ten ohyb, aby teda nedošlo k tomu, že by ta membrána splaskla a vytvořila vezikl, který by utekl pryč nebo něco dalšího. A těmi proteiny je důležitý enzym, o kterém budeme mluvit zítra, a to je ATP syntáza. Která kromě toho, že syntetizuje ATP, což je důležitý, tak taky funguje strukturně, že stabilizuje ten ohyb těch kryst, aby zůstal takový, jaký má být. Tak.
Jo, a ještě jsem vlastně řekl o tom importu. 99,9% všech proteinů je importováno z cytoplazmy, z jádra, teda v jádře jsou kódované, v cytoplazmě se vytvoří a pak jsou importovány. A k tomu importu existuje velice komplikovaný a ne ještě úplně dokonale prostudovaný do všech detailů systém, který zahrnuje dva komplexy, které jsou v blízké svojí prostorové souvislosti. Jeden z těch komplexů je ve vnější mitochondriální membráně a druhý je ve vnitřní mitochondriální membráně a jsou vlastně naléhají na sebe. A těm komplexům se říká Translocator of the Outer Membrane, TOM, translokátor vnější membrány. No a v té vnitřní membráně je TIM, translokátor vnitřní membrány. Takže ten TOM-TIM, nebo TIM-TOM, je velikánský mnohopodjednotkový komplex, který v podstatě vezme ten polypeptidový řetězec nebo ten částečně složený protein z cytoplazmy a prosouká ho postupně oběma těmi membránami podle toho, kam má jít. Jo, jako samozřejmě, když má jít do vnější membrány, tak zůstane ve vnější membráně. Když má jít do mezimembránového prostoru, tak ho nacpe do mezimembránového prostoru. Když má jít do vnitřní membrány, tak ho nasouká do vnitřní membrány. A když má jít do matrix, tak je protlačí dovnitř až do matrix na základě jako velice komplikovaných dějů, které tam jsou. Tak jenom v tuhle chvíli, abyste věděli o tom, že k tomu importu potřebujeme celá složitou mašinérii, rozložit ten protein, pak ho zase složit zpátky. Je to fascinující oblast studia. Tady byl dotaz. Ano. No, 150 aminokyselin, no, ne všechno kódují proteiny. Tady jsou ribozomální RNA, transferové RNA, které jsou mnohem menší jakoby, než messengerový RNA. Svým rozsahem. Nepotřebují tolik bazí, protože nemáte triplety, ale nejsou tak veliký. Jo. Nevím teda, jestli správně odpovídám ten dotaz, který se ptáte, ale... Jasně. Jo, rozumím. Akorát říkám, že ty RRNA a ty tRNA jsou kratší. To znamená, že vám pak zbývá víc bazí pro ty proteiny. Jo? Ale neříkám, že ty proteiny jsou nějak obrovský. Jsou to nějak podjednotky, jak uvidíme zítra, jsou to docela malé podjednotky mnohem větších komplexů, které se potom skládají ještě z větších podjednotek, které přijdou z jádra. Takže to nejsou jako obrovský proteiny. To netvrdím, že jsou. Fajn. Dejme si 5-minutovou přestávku a po přestávce si řekneme, jak mitochondrie vznikly. Tak. Jak jsme viděli v té první části přednášky, tak mitochondrie jsou docela zvláštní. Jsou zvláštní v mnoha ohledech a to, co je na nich patrně nejzvláštnější, je, že mají vlastní DNA, že mají vlastní proteosyntetický aparát, který se liší od toho proteosyntetického aparátu, který je v cytoplazmě, mají svoje ribosomy, které se liší od těch v cytoplazmě a tak podobně. To vyvolává pravděpodobně otázku, odkud se vzali? Jo, jako proč máme takovéhle jako divné organely, které jakoby byly svým způsobem trochu autonomní a oni se i biologicky chovají tak jako semi-autonomně, že se sami dělí a tak podobně. Tady tenhle ten způsob dotazování se je ku podivu už docela starý a je mnohem starší, než vůbec někdo věděl něco o proteosyntéze a DNA. První teorie o tom, že některé organely možná mohly vzniknout tím, že to byly původně samostatné organismy, které, nebo že dokonce jsou samostatné organismy, které v buňkách přežívají dlouhodobě, je už z počátku 20. století, kdy ruský biolog Konstantin Mereškovský formuloval teorii, že chloroplasty v rostlinných buňkách jsou doopravdy kyanobakterie, jsou to nějaké synice,
které v podstatě byly pohlceny buňkami a pořád tam jsou. Proč to takhle udělal? Protože on samozřejmě vůbec nevěděl, z čeho se chloroplasty skládají, jenom se v podstatě na ně díval pod mikroskopem a viděl, že ty chloroplasty se hýbou v těch buňkách, jo, že prostě vypadají jako takové malé bakterie, tak formuloval tuhletu teorii. Tahle teorie, která v podstatě říkala, že rostlinné buňky jsou výsledkem symbiózy dvou různých organismů, jakoby té rostliny a těch sinic, jo, tak ta částečně vycházela i z v té době velmi významného proudu v biologii obecně, v evoluční biologii. Samozřejmě tím nejvýznamnějším paradigmatem evoluční biologie je darwinismus. A darwinismus říká, nebo otázka, jestli to říkal Darwin, ale nebudu zacházet do detailů. Darwinismus si představuje evoluci tak, že jde o konkurenci, že jde o souboj a ti nejsilnější přežijou a rozmnoží se a předají svoje geny dál a je to vlastně selekce, která je způsobená konkurencí. V podstatě zároveň nebo o něco později s formulací darwinismu se objevuje jako protiproud, který díky pozorování přírody říká, že evoluce je minimálně ze stejně velké míry, ne-li víc, než tou konkurencí, determinována spoluprací. Že organismy mají tendenci spolupracovat a je to ta spolupráce, která vlastně pohání evoluci. Asi nejvýznamnějším představitelem tady tohohle proudu v biologii, toho mutualismu nebo prostě toho o té spolupráci, byl Alexander Kropotkin, kníže Kropotkin, zase opět ruský biolog a vědec, geograf, který napsal spoustu knih a pozoroval vlastně organismy, pozoroval zvířata, zejména na Sibiři a všude možně, a formuloval vlastně teorii, že hnacím motorem evoluce je spíše spolupráce. Kníže Kropotkin se stal také jedním z významných představitelů anarchismu, anarchistického hnutí a vlastně ty jeho díla, které jsou založeny na pozorování přírody, jsou dodnes jako velmi vlivnými politickými základními kameny anarchismu, který mluví právě o spolupráci proti nějaké konkurenci a proti prostě selekci těch nejsilnějších. Čili z tohohle proudu vycházel i Mreškovský. Zajímavé je, že teda k anarchismu měl opravdu hodně daleko. Byl to konfident tajné policie carské a asi udával docela hodně lidí tomu carskému režimu, který byl samozřejmě extrémně represivní. Takže politicky teda byli jako opravdu velmi daleko. Mimochodem Kropotkin až do revoluce v roce 1917 žil v exilu, protože samozřejmě pro svoje politické názory absolutně v Rusku by nemohl přežít. Tahle teorie symbiózy, že za vznikem našich buněk, nebo teda první, kde to přišlo, byly rostlinné buňky, že je symbióza různých organismů, potom dlouho spala. A tuhle teorii zvedla v 60. letech vědkyně, významná vědkyně Lynn Margulis. V té době se jmenovala Lynn Sagan. Margulis Sagan. Možná někdo z vás někdy slyšel o Carlu Saganovi, významném popularizátorovi kosmu a jedním z takových jako v 70. letech, 80. už asi ne, ale v 70. letech velký propagátor, popularizátor astronomie, kosmonautiky a tak podobně, jako super celebrita americká. Tak oni v té době byli spolu, takže se jmenovala Lynn Sagan, pak se rozvedli a jmenovala se svým původním jménem Lynn Margulis, pod kterým je dneska hlavně známa. Lynn Margulis v 60. letech, 20. století teda, formulovala teorii, že nejenom chloroplasty, ale taky mitochondrie jsou pozůstatky nějaké dávné symbiózy, kde v podstatě nějaká původní protoeukaryotická buňka si ochočila nebo prostě žila v symbióze s nějakou bakterií a postupem času v evoluci ta bakterie se více a více začleňovala do fungování té buňky, až z nich vznikly mitochondrie, potažmu chloroplasty u rostlin. Ta teorie zase z hlediska jako nějakých dějin ideí zase nevzešla z nějakého úplně vzduchoprázdna, jo? Že by jako se to objevilo, že by prostě se jednoho rána probudila a řekla si, aha, to byly asi bakterie.
Ale ona v té době spolupracovala docela zásadně s Jamesem Lovelockem, autorem teorie Gaia. Možná jste někteří o ní slyšeli. Je to teorie vlastně původně kybernetická, dneska by se možná řekl ekologická, jak když těžko říct. Teorie, že v podstatě celá Země je jeden velký organismus, celá Země koule se chová jako organismus, který z všechny ty jeho součásti, to znamená všechny organismy, geologické jevy a tak dál, v podstatě fungují samoregulačně a snaží se udržovat nějaký stabilní systém v podstatě na Zemi. Jo? Pokud jste o teorii Gaia nikdy neslyšeli, doporučuji si to najít, velice vlivná, velice zajímavá teorie o tom, jak možná by mohla jako Země fungovat jako nějaký superorganismus. Takže to je ta, jako to myšlenkové pozadí, kde se objevuje tahle teorie, opět symbiózy. Jo? Všechno nějak spolu funguje, kooperuje. Vzpomeňme na Kropotkina, jo? Je to pořád v téhleté škole. Tu teorii Lynn Sagan, tehdy Lynn Margulis, publikovala, nevyvolala žádné jako velikánské nadšení, ale samozřejmě, jak se zejména v 70. a 80. letech začaly vyvíjet metody studia buněčných procesů a začalo se zjišťovat víc o tom, jak teda přesně vypadá mitochondriální DNA, jak vypadají mitochondriální ribosomy, jak funguje ten protosyntetický aparát. A více a více důkazů přicházelo proto, že ty mitochondrie se svou genetickou výbavou a některými dalšími aspekty podobají eubakteriím, podobají jednomu specifické větvi bakterií. Jo? Já nevím, jak moc jste dělali systematiku na středních školách, ale možná víte, že máme nějaké jako dvě hlavní větve bakterií, eubakterie a archebakterie, které jsou jako dramaticky odlišné od sebe. Dneska už se jim neříká archebakterie, ale se jim říká archeota, myslím, je ten nový název, archeota a eubakteria. A z těch potom vznikl celý život, jo, jako jak uvidíme za chviličku. Jo. Tak ty důkazy začaly zejména v 70. letech přicházet, protože opravdu bakteriální některé enzymy, DNA a tak podobně se podobají určité větvy eubakterií, které se jmenují alfa-proteobakterie, čili podobají se dnes žijícím bakteriím. A tohle začalo víc a víc posilovat tu teorii, že opravdu mitochondrie původně byly bakterie, které do nějaké vznikající eukaryotické buňky přešly a vlastně od té doby zůstaly. To je dneska absolutně přijímaná teorie a žádná jiná alternativní teorie, jak mitochondrie vznikly, v tuhle chvíli není. Jo, takže ta představa, že opravdu to původně byly bakterie, které se pak proměňovaly v evoluci nějakým způsobem, tak v podstatě je přijímána všemi v biologii. To není celkem jako nic kontroverzního. To, co kontroverzní je, nebo to, co respektive není úplně jasné, je, jak k té symbioze došlo. Jo. Zaprvé víme, že všechny mitochondrie, které existují, to znamená všechny organismy, které mají mitochondrie, vzešly z jednoho jediného případu symbiózy. Mitochondrie nevznikly víckrát než jednou, respektive pokud vznikly víckrát než jednou, tak se nedochovali žádní potomci těch ostatních organismů. Jo. Takže všechny eukaryotické organismy, které dneska jsou potomci jedné jediné buňky, která prostě udělala tady tuhle tu symbiózu, jo, což je docela neuvěřitelné. No, ale jak k tomu došlo? Dneska, když víme, jak mitochondrie fungují, a i když to budeme probírat detailněji, tak většina z vás asi ví, že v mitochondriích, kromě mnoha dalších věcí, probíhá oxidativní metabolismus, čili za přítomnosti kyslíku, a probíhá tam syntéza ATP na základě tady těchto reakcí. Zase budeme to probírat detailně. To, ale tohle asi jste většinou slyšeli. Takže na základě toho, co víme dnes o mitochondriích, tak by se nabízela představa, že ta původní symbióza mezi těmi dvěma buňkami, mimochodem, Lynn Margulis si myslela, že ta fúze, ta symbióza vznikla mezi nějakou vznikající eukaryotickou buňkou, nějakou protoeukaryotickou buňkou, která už asi měla jádro a všechno ostatní a jenom si jako vsála do sebe tu bakterii. Dneska už víme, že ten nejvlivnější představa je, že ta symbióza vznikla mezi archebakterií, mezi tím archeota, a tou eubakterií, takže my jsme jakoby fúze tady těchto dvou hlavních větví života, jo, a všechny naše buňky jsou jako sfúzované tady tyhle ty dvě větve, což je docela, si myslím, zajímavé. Nicméně, jak k tomu mohlo dojít? Většina lidí si řekne, no tak to je jasný, ty
budoucí mitochondrie, ty u bakterie prostě produkovaly, uměly využívat kyslík, zatímco ta druhá část neuměla využívat kyslík, a produkovali spoustu ATP, díky tomu, že měli jako ten vytuněný metabolismus. A to ATP se hodilo té druhé buňce a tím pádem vznikla tady tahle jako symbiotická situace. No, takhle to stoprocentně nebylo. Jo. Za prvé, v době, kdy došlo k té fúzi těch buněk, tak obsah kyslíku v atmosféře byl v podstatě nula. Jo. Někde bylo možná trochu kyslíku, ale to množství kyslíku bylo strašně malé. Ať už v atmosféře nebo v oceánu. Prostě kyslík nebyl, protože většina kyslíku, který se do atmosféry dostal, se tam dostal až s rostlinami, nebo respektive s fotosyntetizujícími organismy. Jo? Takže tady na začátku to prostě kyslík v tom zřejmě nehrál roli. A stejně tak v tom asi nehrálo roli to ATP. Proč? Tady už je to trochu sofistikovanější argument. Nikdy nebyl pozorován žádný organismus jednobuněčný, žádná bakterie, která by produkovala nadbytek ATP a posílala ho do svého okolí. Ono to taky si řeknete, proč by to dělala. Jako, nesmysl úplně. Jo? Ale prostě žádný takový organismus neexistuje, který by jako si vytvářel nadbytek ATP a jenom ho tak jako poslal do okolí. Jo? Čili tím důvodem pro tu symbiózu určitě nemohlo být, že prostě jeden z těch partnerů jako produkuje navíc ATP a dává ho někomu jiným. To tak určitě nebylo. Jednoduchá odpověď na to, jak to bylo, je, že nevíme. Jo? A možná ani nikdy vědět nebudeme, protože prostě se to odehrálo před 3,5 miliardami let a prostě nevíme. Jo? Ale existují hypotézy, jak to mohlo vzniknout. A ta v současnosti nejvíc přijímaná, byť ne bezproblémová, ale nejvíc přijímaná hypotéza je takzvaná vodíková hypotéza. Vůbec tam nešlo o kyslík, vůbec tam nešlo o ATP, ale šlo tam o vodík. A ta hypotéza v podstatě říká, že máme ty původní dvě nějaké bakteriální buňky, tohle je ta archeota, to, z čeho potom vznikne jádro a cytoplazma a vlastně jakoby celá ta buňka, jo? A vedle toho je ta eubakterie, to, z čeho potom vznikne ta mitochondrie. Já je kreslím, že jsou stejně velké, nevíme, jak vypadaly, jo? Možná byly stejně velké, netušíme vůbec, jak to celé bylo. No a ta hypotéza je založena na tom, že ta archebakterie, jo, oni, tyhle ty hypotézy se testují tak, samozřejmě nemůžeme jít zpátky do minulosti, ale testují se tak, že se podíváme na typy bakterií a archeot, které existují a hledáme ty, které by odpovídaly, které by nám řekly, jo, tohle je možný, tohle je situace, která mohla nastat, protože ještě dneska existují bakterie nebo archeoty, které tohle dělají. Jo? Tak pod tím se testuje ta hypotéza, protože jinak ji moc testovat nemůžeme. No, můžeme ji testovat na základě genetiky a tak podobně, jo. Ale není to úplně jednoduchý. Takže ta představa je taková, že byla ta archebakterie, archeota, která byla autotrofní a v podstatě žila na přísunu vodíku z okolního prostředí. Vzpomeňte si, když jsme se bavili o vzniku života, jo, tam vzniku metabolismu, tak jsme si říkali, že v tom pravěku byly třeba ty komíny oceánské a tak dál a tam unikalo spousta vodíku, spousta dalších jako redukčních činidel, spousta sloučenin, které jako obsahovaly spoustu volné energie. Jo. Takže tohle byl prostě autotrof, který se žil tady z nějakého vodíku, fixoval oxid uhličitý a zřejmě produkoval metan. Jo. Nevíme úplně přesně, jestli to tak bylo, ale zřejmě produkoval metan. Jo, byla to metanogenní bakterie, archebakterie. No a co byla ta eubakterie? Ta eubakterie pravděpodobně byla heterotrofní, čili brala si z toho praoceánu organické látky, nějaké komplikované organické látky. A ty fermentovala, ty rozkládala. Vzpomeňme si, nebo jak jsem říkal, kyslík v podstatě nebyl tady jako relevantní. Je asi pravda, že ta eubakterie měla schopnost kyslík využít, čili byla fakultativně aerobní, jak se říká, fakultativně aerobní. Mohla být aerobní, když jako byl k dispozici kyslík, ale toho kyslíku moc nebylo. No, takže já tady dám do závorky, že kyslík mohla využít a uměla ho využít, ale zřejmě to jako nebyla důležitá věc. Nicméně v té fermentaci těch organických látek odpadním produktem byl vodík. A tady z toho už vidíte ten důvod, proč se oběma těm partnerům mohlo hodit se vlastně jako spojit dohromady a začít fungovat nejdřív jako
v nějaké prostorové blízkosti a potom jako postupně začít fuzovat hromady, protože pro jednoho ten odpadní produkt byl vodík, takže se ho potřeboval zbavovat, protože když máte spoustu odpadního produktu kolem sebe, tak nemůžete ten metabolismus provozovat dál. No a ten druhý partner naopak pro toho byl ten vodík jako potrava. No. Takže tahle vodíková teorie, i když není dokonalá a jsou tam nějaké věci, které úplně nesouhlasí, nebo jako nemůžeme úplně najít třeba současné archebakterie, které přesně tohle to dělají, ale odpovídá na spoustu otázek, včetně toho třeba, že spousta našich metabolických drah, a zdaleka nejenom těch mitochondriálních, se podobá metabolickým drahám, které jsou v těch eubakteriích. Takže zdá se, že třeba věci jako glykolýza, která dneska už neprobíhá v mitochondriích, ale je původně asi s tou eubakteriálního partnera, protože to byla heterotrofní bakterie. Ona uměla rozkládat ty organické látky. Jo? Ten archeot, ta archebakterie, prostě ta to neuměla, protože ta byla, jo? Ta naopak měla syntetický dráhy, jo? Protože fungovala úplně jiným způsobem. Takže tahle vodíková teorie odpovídá na hodně otázek, není úplně stoprocentní, ale v současnosti je to nejpřijímanější teorie, jak vůbec mitochondrie vznikly. Máte k tomu nějaké dotazy? Ano. Ten kyslík, který se vyvázne z toho oxidu uhličitého, jak to slouží znovu jako ten substrát TEUK? Jo, já myslím, že tady nevznikal kyslík, tady vznikla voda. Tady se žádný kyslík neuvolňoval. Kyslík se začíná opravdu velkým uvolňovat až s fotosyntézou, což jako je možná v podobném čase, ale prostě ne úplně. Mimochodem, když jsem říkal, že mitochondrie vznikly jenom jednou, což opravdu se tak, nebo respektive možná vznikly víckrát, ale zachoval se jenom ti potomci toho, té jedné události, tak u chloroplastů to takhle není. Takže chloroplasty, které vznikly podobným mechanismem, akorát to byla fotosyntetizující nějaká bakterie, tak ty zdá se, že vznikly více než jednou, jo? Což je docela možná zajímavé. Poslední věc k tomuhle, já vím, že jste se neptali, ale jedním z argumentů tady té vody pro tu vodíkovou teorii je, že některé eukaryontní organismy, zejména některé paraziti jednobuněční, obsahují takové speciální organely, které se jmenují hydrogenosomy. Jsou to organely, které produkují vodík, jak by člověk jako čekal, hydrogenosomy. A když se ty hydrogenosomy studovaly, tak se v podstatě zjistilo, že jsou to přeměněné, nebo že to je, že jsou ty organely příbuzné mitochondriím. Jo? Že obsahují vlastně znaky toho, že to původně asi byly jako ze stejného předka, že vznikly i ty hydrogenosomy jako mitochondrie. Takže to je jeden z velmi podpůrných jako argumentů pro tu vodíkovou teorii. Fajn. Tolik historie vzniku, nebo prehistorie vzniku mitochondrií. A teďka v té poslední části si něco řekneme o mitochondriální genetice, o mitochondriálních onemocněních, o mitochondriálních nemocech, které jsou s ní spojené. Jak už jsem říkal, tak mitochondriální DNA kóduje jenom 13-14 polypeptidů. A ty polypeptidy jsou všechny součástí dýchacího řetězce, respektive ATP syntázy. Takže té mašinérie oxidativní fosforilace. Ta mitochondriální DNA má, kromě toho, že je cirkulární a že je relativně malá, tak má ještě taky, je odlišná od té nukleární DNA v tom, že je podstatně méně chráněná proteinovými nějakými obaly. Jo? Jak možná víte nebo uslyšíte, nukleární DNA je obalená kolem proteinů, které se jmenují histony, a plus je tam ještě spousta akcesorních proteinů, které obalují a regulují a chrání a tak podobně. Mitochondriální DNA těch proteinů má podstatně méně, nejsou tam histony, jsou tam některé další jiné proteiny, které jako slouží trošku podobně, ale není to úplně tak. A tudíž ta mitochondriální DNA je relativně snáze poškozená, poškoditelná různými metabolickými procesy. Navíc, a budeme si to ještě říkat v nějaké budoucí přednášce, v těch procesech, zejména oxidativní fosforilace a dýchacího řetězce, se produkují volné kyslíkové radikály. Nebo, jak se dneska říká, reaktivní sloučeniny kyslíku. A produkuje se jich tam docela hodně. Reactive oxygen species, jo? Reaktivní sloučeniny kyslíku. Produkuje se jich tam docela hodně. No a protože všechno je to tam nadspané jako ve velmi malém prostoru, tak ty volné radikály mají tendenci
poškozovat tu mitochondriální DNA víc, než by se to dělo v jádře, kde samozřejmě se žádné volné radikály neprodukují, no produkuje se tam podstatně méně. Jo. Takže ta mitochondriální DNA je docela dost jako náchylná k poškození a dochází k tomu poškození docela často. Naštěstí ale máme mechanismy, které zabraňují tomu, aby se to začalo jako projevovat. Jedním z těch mechanismů je, že máme hodně kopií té mitochondriální DNA v té mitochondrii. Mám spousta kopií, to znamená, když některé se poškodí, tak tam máme ty další, které ještě pořád můžou produkovat jako ty nepoškozené proteiny. Ten druhý mechanismus je, že když některá z těch mitochondrií, a teďka jako co je to ta mitochondrie, viděli jsme to retikulum, jo, tak když prostě nějaká část toho retikula přestane fungovat, přestane produkovat ATP, přestane si udržovat membránový potenciál a tak podobně, tak existují v našich buňkách mechanismy, jak tyhle mitochondrie nebo ty kusy mitochondrií zničit. Jo? Naváže se na ně ubiquity a postupně se zničí tady ty nefunkční mitochondrie. Takže naše buňky se umí zbavovat mitochondrií, které jsou nějak jako mutované, poškozené a tak podobně. Nicméně v každé naší buňce je něco, je stav, kterému se říká heteroplazmie. Ten název je trochu debilní, jo, nějaký prostě z historie, jo, takže jako nevysvětluje vůbec, o čem to je. Jo. Ale heteroplazmie znamená, že máme mix různých mitochondrií v buňce. Jo. Ne všechny mitochondrie v buňce jsou geneticky totožné. Prostě některé jsou trochu mutované, některé jsou takové, on se říká heteroplazmie. Čili máme mechanismy, jak kontrolovat ty poškozené mitochondrie, ale samozřejmě tyhle mechanismy ne vždycky úplně dokonale fungují a prostě někdy se stane, že nějaká buňka dostane příliš velký, jako, velkou nadílku těch poškozených mitochondrií, až se to začne projevovat. No a nejblbější je situace, kdy tou buňkou, která dostane hodně těch poškozených mitochondrií, je vajíčko, jo, oocyt. Protože samozřejmě ten oocyt, který dostane spoustu těch s nějakým vývojem, dostane spoustu poškozených mitochondrií, tak to potom znamená, že to bude mít vliv na to dítě, respektive na ten plod dítě a třeba dospělého člověka, protože ty poškozené mitochondrie tím pádem nejde všechny odstranit, ale všechny buňky mají nějaké procento těch poškozených mitochondrií v rámci heteroplazmie. A to se potom projeví jako mitochondriální onemocnění. Ty mitochondriální onemocnění obecně vzato jsou onemocnění, které jsou způsobeny poruchou mitochondriální funkce. Jo, to je obecná definice. A ještě, no, když já jsem studoval, tak teprve, ale ještě před pár lety bychom se o mitochondriálních onemocněních v podstatě vůbec na medicíně nebavili, protože to bylo považováno za takovou jako specialitku pro pediatry možná, ale jako, nebo neonatologii, ale jinak o tom nikdo nic jako nevěděl a bylo to považováno za extrémně vzácné onemocnění nebo vzácnou skupinu onemocnění. Dneska už díky lepší diagnostice a lepšímu výzkumu víme, že zdaleka tak vzácné nejsou. Ta frekvence mitochondriálních onemocnění je zhruba 1 ku 4 000, což z nich dělá jednu z nejčastějších dědičných nebo skupin dědičných onemocnění, které vůbec jako jsou. Jo. Takže ti z vás zejména, kdo se budou zabývat třeba pediatrií nebo něco takového, tak se s mitochondriálními nemocemi budete 100% setkávat a dneska už je dokážeme. Jo. Dřív to bylo jako neznámá, nevíme, co to přesně je, to dítě se nějak nevyvíjí, jo, nevíme. Dneska už víme mnohem víc o tom, co, jaké poruchy tam můžou být. Porucha mitochondriální funkce, dědičná porucha mitochondriální funkce, nemusí být vždycky způsobená jenom mutací v mitochondriální DNA. Protože, jak jsme si řekli, naprostá většina proteinů, 99,9% všech proteinů v mitochondrii, je z jádra. Takže my můžeme mít mitochondriální onemocnění, které jsou způsobeny mutacemi v té mitochondriální DNA, v těch 13 polypeptidech, případně v té tRNA nebo rRNA, ty všechny můžou způsobit poruchu mitochondriální funkce. Ale můžeme mít také mitochondriální nemoci, které jsou způsobeny normálně jadernými mutacemi v tom jaderném genomu. Jo? Takže jako oboje je možné. Samozřejmě ale to, jestli se jedná o geny, které jsou v jádře, anebo jestli se jedná o geny, které jsou v mitochondrii, určuje jinou genetiku, jinou dědičnost, která vlastně, po které se to onemocnění přenáší. Pravděpodobně víte, jste slyšeli, že mitochondrie máme všechny jenom od matky, respektive z vajíčka. Ze spermie se žádné mitochondrie do té zygoty, do toho pak vznikajícího embrya, nedostanou. A když se tam dostanou,
tak jsou zničeny. Jo? Je tam na to speciální mechanismus, jak všechny ty případně jako uniknuvší mitochondrie ze spermie zničit. Tak, aby tam opravdu získali, aby tam zůstaly jenom ty, které jsou ve vajíčku. Před pár lety, ono už je to teda 5 let, kdy jsem se díval, je to čas hrozně běží, ale před pár lety byla publikována jedna studie z Číny, kde našli rodinu, kde se dědily mitochondrie od obou rodičů, to znamená i od matky, i od otce. A byla to jako velké halou kolem toho bylo, protože všichni říkali, no tak teď už čemu máme věřit, jo? Když už se ani mitochondrie nedědí jenom od matky. Ukázalo se, že ta rodina měla mutaci v genu pro jeden z proteinů té mašinérie, která má zničit ty mitochondrie, které přichází ze spermie. Jo, takže občas se prostě stane, že nějaká ta mitochondrie ze spermie se dostane do vajíčka, ale v normálním fungujícím vajíčku jsou zničeny. A tady tahle ta rodina měla mutovaný jeden z těch genů pro jeden z těch proteinů tady toho aparátu pro zničení mitochondrií a proto některé ty mitochondrie ze spermie tam zůstávaly. A vedlo to tady k té biparentální dědičnosti, která je prostě extrémně výjimečná a spíše jako znakem nějaké poruchy. Jo. Takže mitochondrie se dědí od matky. A tím pádem i ty mitochondriální onemocnění, které jsou způsobeny mutacemi v mitochondriální DNA, dostáváme od matky, respektive od dárkyně nebo dárce toho vajíčka. Jo. Takže na druhou stranu samozřejmě u těch mitochondriálního onemocnění způsobeným mutacemi v jaderných genech, tam ta dědičnost bude normálně mendlovská, tak jako všude jinde. Ty mitochondriální onemocnění a zejména mitochondriální onemocnění, které jsou způsobeny mutacemi v mitochondriální DNA, ale do jisté míry i ta mitochondriální onemocnění, která jsou způsobeny mutacemi v jaderných genech, byly považovány za vzácné a za nejasné proto, že mají většinou velice zvláštní projevy. Jo, není to tak, jako když máte fenylketonurii nebo prostě hypercholesterolemii nebo něco, což je jako jasný, vidíte jasný dopad, je to u všech lidí stejný plus minus. Tak ty projevy mitochondriálních onemocnění jsou často různé v různých tkáních, liší se od člověka k člověku a vytváří trochu jako bizarní syndromy. Syndrom je spojení symptomů, jo. Hodně symptomů pohromadě se jmenuje syndrom. Jo? Takže vytváří jako bizarní syndromy, které mají jako symptomy, které vypadají, jako kdyby neměly mít nic společného. Jednou z takových mitochondriálních onemocnění s podivnými projevy je onemocnění, které se zkracuje DAD. Je to teda onemocnění způsobené mutací v mitochondriální DNA. DAD. A to DAD znamená deafness and diabetes. Hluchota a diabetes. Jo? Co to má společného? Hluchota, diabetes. Jo? Dalším takovým syndromem, jo, který by k tomuhle patřil, je zase oni mají často zkratky. Jmenuje se MELAS. Což znamená něco jako myeloencefalopatie, laktátová acidóza. Jo. Divný. Proč mají mitochondriální nemoci takovéhle divné projevy? Je to ze dvou důvodů. Pokud to mitochondriální onemocnění je způsobeno mutacemi v mitochondriální DNA, tak vzhledem k tomu, že většinou máme v těch našich mitochondriích více kopií mitochondriální DNA, to, čemu říkáme heteroplazmie, tak to, jak se ta mutace projeví v těch buňkách, závisí na tom, jaký máte poměr té mutované a té nemutované mitochondriální DNA. To znamená, že v některých buňkách se ta mutace může projevit extrémně hodně a v jiných buňkách se projeví málo, protože tam máte malý poměr té mutované DNA. A to vytváří tyhle bizarní jako projevy, které se liší od člověka k člověku, protože prostě to není jeden gen je všude ve všech buňkách nefunkční. Jo? Je to tady prostě různým způsobem namixované. Ten druhý důvod, proč to má takhle divné projevy, a ono, když pak začnete ty mitochondriální onemocnění studovat, tak uvidíte, že jsou trochu méně bizarní, než vypadají na první pohled. Jo? Třeba jako ta hluchota a diabetes mají vlastně něco společného, což teď řeknu. Že ten druhý důvod, proč jsou zvláštní ty projevy, je,
že nefunkčnost nebo špatná funkčnost mitochondriálních proteinů se bude projevovat jinak v buňkách, které mají obrovskou potřebu ATP, a jinak se bude projevovat v buňkách, které toho ATP vlastně se až tak moc jako nepotřebují. Což je jako logický, jo? Že máte prostě kardiomyocyt nebo nějakou nervovou buňku, jo? Vláskovou buňku ve vnitřním uchu nebo něco podobného, která prostě tím, že neustále musí regulovat nějaké proudy iontů a stahovat se a tak podobně, jo? Teda u kardiomyocytu, potřebuje obrovskou produkci ATP, a když tam dojde i k malé poruše, tak se to začne projevovat. Jo? Takže třeba kardiomyopatie, porucha prostě funkce srdečního svalu, je docela častým příznakem těch mitochondriálních onemocnění v případě, že ta porucha je zrovna v těch srdečních buňkách. Naopak buňky jako, nevím, chondrocyty, jo, nebo něco takového, který si neprodukují příliš mnoho ATP přes oxidativní fosforilaci a tak podobně, tak těch se to netkne a tam žádný příznaky prostě mít nebudete, i když tam třeba ta porucha je. Jo? Takže když nakombinujete heteroplazmy a rozdílnou citlivost různých buněk na, na mitochondriální dysfunkci, tak dostanete tenhle jako podivný vějíř nemocí, které se divně jmenují a divně projevují, a je velice složité je diagnostikovat, protože najít, kde ta porucha přesně je, je velice netriviální a nestačí k tomu zdaleka jenom genetická analýza. Ptejte se. Reparační mechanismy na mitochondriální DNA jsou, ale jsou jako docela dost jako rudimentární. Jo? Takže ano, při replikaci se tam jako něco opravuje, ale je to mnohem rudimentárnější, než je to u toho jádra. V podstatě ten hlavní mechanismus je se zbavit těch částí, které jsou poškozené. Jo? Je to tak, jo? Ale tím, že máme v každé mitochondrie stovky až tisíce kopií té mitochondriální DNA, tak v podstatě ta pravděpodobnost, že se to začne projevovat, je vlastně docela malá. Pravděpodobnost mutací je velmi vysoká. Pravděpodobnost toho, že se to projeví, je docela dost malá. Zdravý člověk má mitochondriální DNA podobě homoplazmy, ale představuje. Většina našich buněk bude heteroplazmy, protože k těm mutacím, já zase říkám, tam jsou stovky, někdy možná tisíce molekul té DNA, a to, že se vám nějaká poškodí tady nějakým volným radikálem, je prostě ta pravděpodobnost je velice vysoká, takže vždycky budete mít mix těch mitochondriálních DNA. Ta heteroplazmie je jedna buňka, to se týká celé buňky. Heteroplazmie říká, že máme jakoby... Mně přijde velmi nepravděpodobný, že by jako všechny ty tisíce těch molekul mitochondriální DNA v jedné buňce byly úplně stejný. Jo. To mi nepřijde pravděpodobný. To má teda homoplazmie, jako jednobuněčný eukaryot. Plazmie. Plazmie. Ano. No, kdo jí má teda homoplazmie? Jako v podstatě nikdo, to prostě nenastává. Já vím, že ten pojem existuje, tak si myslím, jako jenom zajímavé. Homoplazmie. No. Ale možná v jiném kontextu. Jo. Tady u té mitochondriální heteroplazmie je to v podstatě všechno je heteroplazmický. No. Poslední věc, než se rozejdeme, tak jenom chci říct něco k možné léčbě těch mitochondriálních onemocnění. Jednak jsou ty mitochondriální onemocnění překvapivě častá a některé z těch onemocnění se projevují velice záhy po porodu a dramaticky, a některé se projevují třeba až v dospívání a nebo někdy až v dospělosti. Jo, takže je to opravdu jako, a často jsou ty onemocnění dost jako nepříjemná, někdy samozřejmě neslučitelná se životem po nějaké době, ale některá prostě jsou slučitelná se životem a způsobují dost velké jako problémy. A jak říkám, ten výzkum pořád pokračuje, takže jich uvidíme víc a víc. Ještě tak, když máte dotaz, klidně se zeptejte. Jo. Jak by to šlo léčit? Zatím to léčit neumíme. Existují různé pokusy symptomaticky nějak jako obejít ten defekt, to znamená tam, kde se ten defekt zjistí, tak existují nějaké léky, které jako mají pomoc třeba tomu, aby fungoval lépe ten dýchací řetězec. Nefunguje to nějak extra, ale trochu to funguje. Teďka takovou jako zajímavou cestou, která se zkoumá, je používání ketogenní diety, to znamená diety, která obsahuje velice málo nebo téměř žádné sacharidy, jako velice malé množství sacharidů a hlavně tuky a proteiny,
a z neúplně známých důvodů u některých těch mitochondriálních onemocnění tohle vede k docela významnému zlepšení toho stavu. Nikdo úplně přesně neví proč, jo? Teda u některých se ví proč a u některých se neví proč, ale ta ketogenní dieta se teď zkouší jako nějaká možnost. Samozřejmě to, co bychom ideálně udělali, by bylo opravit ten genetický defekt, ať už je teda v jádře, anebo je v mitochondrii. A k tomu asi do budoucna bude sloužit ta technologie CRISPR, o které jste možná slyšeli, což je technologie, pomocí které můžeme editovat geny, opravit je nebo pozměnit jejich sekvenci přímo v buňkách. U těch jaderných genů je použití toho CRISPRu relativně jednoduché. Je to pořád jako strašně složitý, jo? A zvlášť u lidí a tak podobně, ale je to něco, co jako víme zhruba, jak udělat. Jak ale ten CRISPR dostat do mitochondrie a opravit mitochondriální geny, to se zatím nikomu úplně nepovedlo. V podstatě jediná metoda, která funguje a která je zavedená v některých zemích, která není až tak úplně léčba, jako možná spíš prevence, je, když matka, žena nebo žena, která prostě má mitochondriální onemocnění a hrozí, že ho přenese na svoje potomky a chce mít děti, tak se vyvinula metoda v podstatě mitochondriální transplantace nebo cytoplazmatické transplantace, kde se udělá to, že se vezme to vajíčko se oplodní, anebo někdy se oplodní až potom, to není až tak úplně důležité, ale to vajíčko z toho vajíčka té budoucí matky, té dárkyně, to vajíčka, se odejme jádro a to jádro se vloží do enukleovaného, do cytoplazmy jiného vajíčka od jiné dárkyně. Jo, takže v podstatě se vezme celá cytoplazma i s mitochondriemi z jiného vajíčka. Do něho se vloží buď oplodněné jádro, anebo potom se oplodní. To jsou dvě různé metody. A tím vlastně se zbavíme těch všech poškozených mitochondrií té matky. To, co je fascinující, je, že vznikne dítě, vznikne potomek, který má tři genetické rodiče. Jo, má jako nukleárního otce a nukleární matku a pak má ještě další mitochondriální matku. Jo. Takže je to vlastně biologicky potomek tří lidí, což je docela jako zajímavá věc. Tahle metoda funguje už několik let ve Velké Británii. Nevím, jestli se mezi tím rozšířila někde jinde, takže už existují opravdu děti, které se narodili pomocí tady téhleté transplantace cytoplazmy a asi jsou v pořádku. Jo, to je dobrá otázka a já popravdě řečeno nevím, jak to funguje právně, jo. To jsem úplně nestudoval, ale myslím si, že tohle je zrovna docela asi jako řešitelný, no. Tak má tři rodiče, no, tak jako co, že? Ano, ještě jeden dotaz tady rychlý, ano? Jo, ještě počkejte, ještě je tady dotaz, jestli fenotypově to dítě je podle těch nukleárních rodičů. No, jak se to veme, jo? Z hlediska mitochondriální funkce je jako po tom mitochondriálním rodiče, jo, takže... Dobře, tak jo, díky, uvidíme se zítra.